Čaute lidi, tohle je vlastně druhá šance, jak se připojit na server Bedrock vlastně Minecraftový server. A takže je tady se mnou i Terakt, jaký je vlastně zakladatel u toho serveru. Takže čau lidi, já jsem Terakt, vytvořil jsem server TE Hub na Bedrock a tato soutěž je o předběžný přístup, bohužel na jeden, a je od této doby, co jsme vydali tento short, až po dobu 20.12. roku 2025 a 24. bude slavnostní reveal. Takže doufám, že si to napětí užijete, dejte like, odběr a zvoneček a já se vám loučím. A ještě je vlastně musíš, aby podmínky, aby se sám přihlásil, musíš dát like, odběr na tohle video a napsat do komentářů hotovo, jo, takže tohle to jsou, nebo můžeš dát jenom odběr, ale takže čau.